Pavel, Pavel! Dobře! Lopaty, lopaty do Taňo! Pavle, neboj se! Neboj se! Pavel! Pavel! Co se mu dělá, Zanek! Lopaty! Nevadí. Jdem, šup! Funguj, tlač. Tlačame. Kde jsi u těla? Přítrhy. Zkus přítrh, hlavu pod sebe. Hlavu pod sebe, ale ne. Ale to dá, to dá. Dobře, vidí se. Přes bok. Jeden šup. Do něj, neboj se ho. Tak, běž po něj. Jeden šup, neotáčej se zády. Za ruku. Přítrh za ruku. Pavel. Adame, dí, šlapej. Přítrh za ruku. Jdi k němu blíž. Přítrh za ruku. Buď pasivní. Ruce, ruce, hlavně ruce. Dobře. Šup a je na lopatách. Tréroj,